Tohle by mohl být další obyčejný image film. Spousta dobře vypadajících lidí by v něm mohla přijíždět před sídlo firmy, které se evidentně slušně vede. A z jejich výrazu by člověk mohl číst, to se dnes ale těším do práce. Abychom diváka ujistili o tom, jak skvělá firma je, ukázali bychom mu dveře. To, aby mezi nimi mohl proběhnout letmý a přátelský oční kontakt mezi majitelem firmy a jednou ze zaměstnankyň. Recepce je zde místem, kde příchozí vítá otevřené náručí recepční, kterou po prvním setkání požádáte minimálně o přátelství na Facebooku. Tak jako všichni v této firmě, i obchodníci jsou zde k sobě kolegiální. Tudíž pokud jednomu něco nedochází, druhýmu, například na sklo, namaluje šipku vzhůru, která jasně vyjádří, kam mají směřovat obchodní výsledky v dalším obchodním období. No a protože firma má i dvůr, bylo by dobré jej ve videu ukázat také. To, že jsou na něm v zemi zakopané cvičné objekty, bychom nejlépe mohli vyjádřit tak, že většina zaměstnanců bude přirozeně a hlavně nenásilně předvádět výrobky firmy, tedy měřící přístroje pro inženýrské sítě. Pak je tu ještě servis. Budeme muset ve videu ukázat smutného muže ze servisu, to aby bylo jasné, že nemá co dělat. Aby to tedy každý pochopil, necháme přijít do videa zákazníka, který nese jeden jediný, výjimečně porouchaný kus. Moment. Ne, vážně moment. Tohle by vážně mohlo být další umělé firmní video. Ale není. Je to video firmy, které se skutečně daří dobře. Firmy, kde razí heslo ubrat vrásku, přidat radost. Kde blízké vztahy a důvěra znamenají víc než uzavřený obchod. Firmy, která si hýčká své zaměstnance a ti tím pádem mají na prvním místě klienta. Firmy, kde si můžete neformálně pohovořit s partou skutečných profesionálů z oboru, kteří pro vás stále hledají novinky pro zpříjemnění vaší práce a jejich skutečným úspěchem je vyřešení vašeho problému.